Dobrý den, dámy a pánové. Dneska vám ukážu, jak se lehce zabíjí moji mobové. Tak jdeme na to. Jo, takhle se hezky vyskočíme. Jdeme najít něco. Dávám sprint, aby jsem byl rychlejší. Jdeme si zaplavat. Jdeme. Hej, kráva tam byla. Jdeme si nasákat strom, aby jsme měli dříví a udělali si crafting table a základní nástroje. Jdeme na to. Crafting table a 8 tyček. Si to dám takhle. Tak jdeme se ještě natěžit další dřevo. Aby jsme si je mohli udělat všechny. Celou výzbroj. Dobrá písnička. Jdeme na to. Crafting table. Jdeme si vykraftit nástroje. První pro mě má dřevo na plenky. Teďka si tu dáme tyčky, aby jsme si mohli udělat nástroje. Tady je krumpáč, lopata, meč, a sekera. Tak si ho rozbijeme a jdeme dál. Si takhle hezky šláhneme jako v bazéně. Utíkáme na skálu, tam bychom mohli najít kámen a další věci. Vidíme ho tady i ve zdi. Hlínu, a aby jsme si mohli vyskočit. Jdeme nahoru. Jdeme nahoru. Tam byla kráva. Už je pryč. Bacha, to by mě mohl zabít. Tak půjdeme tam tudy. Rozbijeme listí, aby jsme mohli jít dále. Zabijeme krávu pro jídlo. To bude dobrá večeře. Dostal jsem i kůži 2 na nějaký armor. A pochybuju, že najdeme další, aby jsme si udělali armor. Zkusím najít jeskyni, aby jsem mohl dostat různý resursy, což je, myslím, jako uhlí, železo a kopr, neboli měď. A tady je hezká jeskyňka. Tady si natěžím kámen, aby jsem si mohl udělat kamenný nástroje. A taky pec.
jdeme. Jdeme. Potřebuju dřevo. Ups. Jdeme si to natěžit. Kácíme. Kácíme. A stále kácíme. Za chvíli tady kvůli mě nebude žádný strom. Teďka se to proměníme do plenky a teďka do tyčky. Do tyček. Do hodně tyček. O. Ne, já si to udělal dřevěný. Tak aspoň mám něco do pece. Tak teďka jdeme na to. Musíme si udělat kamenný nástroje. Už máme 3. Už jenom nám zbývá sekera. Musím použít tyčky. A tady to máme. Vytěžíme si nějaký kámen, ještě trochu na nějakou pec. Máme pec. Dneska si ohřejeme jídlo a budeme mít dobrou večeři. Jo, to bude dobrý jídlo. Opéká se to. Už to máme. Vykopat a jdeme. Ještě si tady vezmeme rychle crafting table. A už jdeme. Jdeme. Já spadl zase. Musíme vylézt. Já totiž myslel, že je to nová jeskyně. Ale já doopravdy tady koukal, jak jenom běhám dokola, sakra. Jdeme. Nahoru. Nic moc tu není. Nic moc tu není. Pořád nic. Jdeme něco zkusit najít. Jako od začátku. Teďka by se nám hodila vesnice. Ale už začíná být noc. Zkusíme se někde ukrýt a u toho něco vytěžit. Jo, to je parkour na listí. Jdeme dolů. Najít nějakou jeskyni. Zajímavostí je, že v Minecraftu, když skočíte z výšky 3 a víc bloků, tak vám to dá minus něco u srdíčkách. Vytěžíme si další dřevo. Ještě další. Jdeme.
To jsou hezký kytičky. Ovce. To musím zničit, aby jsem dostal vlnu na postel. Postel. A mám jenom 2 vlny. A mám méně jídla. I méně srdíček. Ne, tamhle je zombík. Utíkej. Nebo víte co? Já nejsem žádný srap. Ho zničím. Jo, tamhle je Slenderman. Nemůžu se podívat do jeho očí. Utíkej. Ne. Jedno srdíčko. Utíkej. Tyjo, já s ním jako Ron Weasley z Harryho Pottera. Harry, dívej, moje hůl. Tady se zastavíme, aby za mnou nemohli jít žádný moby, aby mě nezabili. Tak to vypadá dobře. Už se jdu pokopat do země, aby jsme našli nějaký resursy, aby jsme si potom mohli vykraftit nějaký tooly. Což myslím nástroje. To byl zvuk Slendermana. Neboli Endermana. Já se bojím. Uděláme takovýhle schodiště. Kopeme. To bude hodně kamene. Je to skeleton. Já ho slyšel. Kopeme dále. Turu. To je jenom zvuk jeskyně. Nic strašidelného. Hele, kopr. Neboli měď. Z něho si můžu udělat zbroj. I brnění. Mám jich 7. Jdu si vypéct jídlo, aby jsem neměl hlad. A aby jsem měl více srdíček. Kopeme dále. Jdu se podívat na moje jídlo. Jo, to se najím dobře. Další jídlo. Dřevo. Hele, jdu se podívat ven, jestli už není světlo a ráno. Hele, je pořád noc. Raději půjdu do mých dolů. Další masíčko.
Delikate se. Teďka si jdu vypéct měď, aby jsem si mohl udělat armor. Hele, další měď. Mám ještě 4, tak to si tam přidám. Jdeme dále kopat. Jdeme dále kopat. Ještě pořád. Hej, to je štěrk. Z toho si můžu udělat, z toho můžu vykopat. Už jsem to vykopal. Tak hádám, že můžeme kopat dále. Jdeme nahoru se podívat, co se mi vypeklo. Hezky jsem se napapal. Ještě asi budu jíst dále. To byl těžký den. Těším se na zítřek. Nasadím si ho. Dostanu ještě trochu mětě, aby jsem si mohl udělat celý armor. I zbroj. Další měď. Kolik jí máme teď? Máme jí 18. Pečeme dále. Uděláme si boty. A zkusím udělat později nějaký fígl. Uděláme si měťový meč. Uděláme tam fígl. Už to mám. Povedl se mi, ne? Další měď. To je skvělý. I další. Ještě jednu a budu si moct udělat helmu. Už to mám. Uděláme figu. Teď. Další. A další. Se to vypéká rychle. A vyplatí se to. Pojď sem. Měti.
Hele, asi se podívám, jestli už není ráno. Je! Musím si dojít pro mojí pec. Skeleton! Tam střílí a umírá. To protože na ně svítí světlo. Oni nerádi sluníčko. Jdeme si udělat kalhoty. Jo. Teďka už mám celý armor. Najíme se. A jdeme ven. Musím ho zničit. Kde jsou ty mobové? Je tady, musím ho zničit. Ne. Au. Meč. Ne, skeletone, ne. Je tamhle creeper. Ten mě vybouchne. Utíkej. Rychle. Panika. Tamhle, ne. Jo. Dostal jsem se pryč. Utíkej. Ale já později ukážu těch creeperů. Já jednoho určitě zničím. Jdu se podívat, možná by ho zničil z výšky. Ne, on se na mě kouká. Když totiž jdu k němu moc blízko, tak on vybouchne. A mě to dá hodně srdíček. Jako ubere. Jdeme. Jestli něco nenajdeme. Zase tam jsou hezký kytičky. Jeskyně. Je ta velká. Je tamhle dole mama. A tamhle je obří. Tam nechci jít. Tam asi bude hodně mobů. Jdeme do té malinký. Je to zaplavený. He, tamhle je creeper a skeleton. Ty dá. Pojď sem, skeleton, ona. Na tebe vytáhnu meč. Ne. Musím jít a dohýlovat se. Dám si nějaký steak. Jdeme zničit tohohle creepera. Bum, ne, ho nožičky. Ne. Další. Jsem mu pošimral nožičky. A jeho prsty na nohou jako bustíky. Tamhle uhlí. To bych měl dostat. He, tady je malinká jeskyňka. Tak se jdu do ní podívat. Nějaký zvuky. Nikam nevede. Jdeme natěžit to uhlí. Uhlí! Jdeme dále. A asi si vezmu nějaký uhlí. Další. Ještě další. A tady si ho vezmu více. Už jdeme ven.
Jdeme si zaplavat. Je tamhle vede nikam. A už to tam končilo. Jdeme nahoru. Musíme tu vytěžit hlínu. Jdeme. Freedom. Tam jdeme. Na ty hory. Asi tam něco bude. Podle mě tam bude hodně železa. Hele, ovce! Tu zabiju pro jídlo. A vlnu, aby se mohl udělat postel. A budeme je zabít cestou na tu horu. Kde? Jo, tady. Jdeme. Dále. Kopr. Uhlí. Emeraldy. Jdeme na Ruined Portal. Tamhle je. Jdeme ho tam vylútit. Jdeme. Tamhle je z obsidianu. Je to dobrý. Golden Apple. Boty. Tohle je to Golden Apple, neboli zlatý apko. Jabko. To bude dobrý v souboji. Jdeme dále. Zombík. Jo, tak ty uhoří. Jdeme dále. Hele, tady je horkokrevná kráva. To je expu. Proč dává brambory? Jdeme dále. Ta jedna brambora mi je jedno. Zkusíme najít vesnici. Ale černá ovce a další. Jo, tady jsou kamení plániny. Tady můžeme dostat hodně věcí, jako je tohle železo. Jo, hodně železa. A další. Ne, rozbil jsem mi krumpáč. Utíkáme. Vypadá to, že brzy bude noc. Jdeme. Au. Jdeme najít místo, kde se zabydlíme na noc. Tady se zabydlím na noc.
jdeme těžit pro větší místo. Tudy. To byl zase dlouhý den. Tentokrát si udělám později postýlku. A pec první. Aby jsem si něco mohl vypéct. Třeba jídlo. Dneska budu mít dobrou večeři. Jako nikdy jindy. Další jídlo. Jídlo. Já mám totiž hodně rád jídlo. A speciálně sushi. A sushi v Minecraftu není. Škoda. Co se s tím dá dělat? Zombík. Jo, všimli jste si, že jsem pes? Jo, chcete říct moje jméno? Fokus Parkus. Vypečeme si to. Dáme si pro železo, který se mi vypeklo. Uděláme si krompáč. To budeme dobře těžit. Další. Uděláme si asi meč. Jo. Dejte mi tam meč. Mám ho. Teďka se pěkně bude zničit různým mobové. Udělám si dost místa, aby jsem se lépe mohl pohybovat. Nic jsem nenašel. Já steak. Mám hodně jídla. Dáme si ho všechno vzít. Uhlí. Nemůžu zapomenout. Pec. A crafting table. A nejdříve si vykraftíme něco. Třeba postel. Takhle se kraftí. A mami. Postel. Ta bude hodně užitečná. Teďka si máme crafting table. Máme ho. Jdeme si udělat místo pro postel. Tak vyhodím nakonec listí. Tak jdeme na to. Jdeme si položit postel. Dobré ráno.
Jdeme ven. To je skeleton. Je asi nade mnou. Podívám se. Kde? Tamhle jsou kosti. Tak ty si potom vezmu. A nebo rovnou teď. Tak to byl asi on. Teďka se proměnil do kostí. Je emeraldy. A jdeme dále hledat železo. Další železo. Něco musím vyhodit. Třeba sapling. Tak jdeme. Tam půjdeme. Tam je vesnice. Tam určitě půjdeme. A nejdříve si zkusíme najít další železo. Hej, brácho, vidíš sakra nějaký železo? Vidíš ho? Ty si ze mě děláš srandu, viď? Tak se k němu musím vystavit. Je to ještěrk. Už ho vidíte? Jo, vidím. To byl můj brácha. Dobrý den, dámy a pánové. To byl můj brácha. Tak si ho jdeme dotěžit. Jo, jdeme. Ten štěrk je tam otravný. Jo. Ježiši. Ježiši, pojď. A padej. A padej. Je, plyn. Ten je tak otravný. To byl kláč. To byl kláč. Řeně, ty kráso, to můj brácho. Ty kráso, to můj brácha umí. Tak jdeme do té vesnice. Jo, jdeme. A mimochodem tu vesnici zahlídl můj brácha. Jo, ano. A teď jsme si dali placáka. Tak zkusíme ji zase najít. Ano, zkusíme ji zase najít. Teďka buď ticho, prosím. Kde? Podívám se. Nikde ji nevidím. Vidíš ji, brácho? Jo. Nikde. Někde asi za těma kopcema. Nevím kde je. Asi za těma kopcema. Já mu pomáhám. Tak si ji zkusíme teda najít. Jo, zkusíme. Kde? Tamhle. Je tamhle! Tam nebude. Au! To bolelo. Au. Au! Au. Au! Au! Sam ještě, ty vole. Moje prstíky na nohou! Moje prstíky! Sam ještě ukrytí.
Tam byl samý štět. Místo kamene. Místo kamena. Tak jdeme. Už ji vidím. Už ji taky vidím. Je farma. Čestka. Docela špatná. Jen 4 jablka a 1 brambora. Co tady? Tady není. Ještě horší. Je tady kovář? Já ho totiž nevidím. Iron Golem. Já vám ukážu triček, jak ho rychle zničit. Vystavit se 3. Já raději 4 pro jistotu. Teď. A musíme mu dát ránu. Meč. A naposledy ho zničíme pěstí s kamenem. Viď, brácho? Ano. Ano. Ten úplně bude zničen. Jo, byl zničen teď. Máme plný inventář. Já mám plný inventář. Je, květinu tu nechci. Květinu to má. Jdeme. Jdeme. Prase tam chrochňá. Asi tam chodí. Vičři tam dělají. Jo, vidí tam dělají. Vesničani. Tam bude určitě Česka. Jo, je. Emeraldy. Emeraldy, ty jsme hledali. I jablko. My jsme A to moc nechci. ale mohli jsme... I brambory. Docela brambor. Nechci. Nemluv. Já ti řeknu až. Další tam vidím docela hodně chleba. Hele, já si vezmu všechny ty brambory. Ty si vezmeš tamhle tu hlínu. A tamhle to neopečený maso. Co na to říkáš? Až je skoro zbytý krumpáč. Jdeme. Jdeme si pro balíčky sena. Aby jsem měl chléb. Vyhodíme to a vezmeme si balíky sena. Neboli obilí i slámy. Už jsme ho vytěžili. To je velký barák. Co takhle bydlí vedle sebe? Viď, brácho? Ano, ale u toho druhého baráku, jak jsme ho vylutili, tak já jsem si tam všiml takýho vesničana, a ten se jmenoval Tejdu vesničan. Ale byl nějaký postavý ten vesničan. Ale to nevadí. Jdeme dál. Ještě si do toho pytle vezmeme další věci. To je dobrý. Už jdeme. Jdeme. Ne, tam nebyla Česká. Žádný truhly. Je tam byla kočička. I prasátko. A vesničany. Který tam utíkali jako o život. Smithing table.
Jo, brambory. Ty si asi vypeču. Vezmeme si je všechny. A dáme tam kytičku. Hezkou. Dáme si vyspěnkat. Musím říct, že tam se byl nejúspěšnější den. Zatím. Tady už jsem se podíval. Už se zasíná. Za chvíli se zasne měsíc. A všechno bude tma. To bude jenom tma. Proč se nemůžu usnout vedle? Postel si dám svojí. Já seděl v její židle. Židli. Pavouk. Ten má dá pavoučiny. Je tam byl creeper. Ne, fuj. Tam je creeper. Ne, tam není. Je tam? Kde? Je tamhle. 2. Já chci je zničit. Pojďte sem, creepři. Utíkej. 1 rána a utíkej. Ne, tam jsou 3. Jeden vybouchl, ne. Utíkej. A další. Ne. Aj karamba. Je tam hasou. Už vybouchl. A tady je ještě jeden. Já ho zniču. A kde? Ho nemůžu najít. Já ho viděl. Já vím. Kde je? Tak to je jedno. Ne, tohle je nový bát. Tady jsme nebyli. A je osel. Můžeme se ochočit, ale nechceme. Aha. Nemůžeme jsme si ho ochočit, brácho. Ale můžeme na něm jezdit, ale nechce se mu jezdit. Nechce se mu dělat brum. Tady už jsem byl. Tam ale masu. Myslím si, že už jsem všechno prozkoumal. My se takhle to... Prozkoumal. V téhle vesnici. My taky. Jo. Myslíme, že jo. Ale možná... Asi už budu končit. Asi jo. Tak čau. Nashledanou všichni. Čau, mějte dobrý den. Ale já ti to udělám. Přestaň, bracho. Ne. Přestaň. Naschle. Furt ještě nenaschle. Za chvíli bude naschle. Tak nashledanou. Naschle.